lidi, dneska jsem si vymyslel novou sérii. Knihy budou, ale teď bude ještě nová, která by měla dneska být. A bude se jmenovat Hry na PS4. Ne, že budeme hrát. Jo, to Lego ještě dohrajeme pak, až někdy za tlouch možná. Ale to nejsou právě na hraní. Ale my si budeme říkat, jak podle mě, vlastně budou podle mě dobré ty hry. A dneska by měla být právě z toho video. Bude celkem dlouhý to video, takže se máte na co těšit. No. Ale to vám ještě neprozradím, jaký bude první. To se dozvíte až potom. No. To byla taková informačka o tom, že tato série dneska vyjde asi v... Počkejte, já se podívám na hodiny tady, mám vedle sebe. Asi nějak... Možná... 6. 6 by to mohlo být, že? Tak v 6 to vyjde. Takže já se na to moc těším a... Pane to asi bavit ta série. Deadpool, ten bude Lego, i knihy. A když se tak na to dělám, tak mám hodně. Sorry. No. A dneska teda je ta nová bude. A to bude ten... Hry na PS4. No, pokud se vám video líbilo, hoďte tam aspoň lajčík. Pokud se vám, no takhle ještě, dejte odběr. A u toho odběru dejte tak zvoneček, aby vám neuniklo žádné moje video. A můžete dát po případě dislike, jestli se vám toho nelíbilo, tahle informace. O to se ne, to je jedno. Že to nebude vadit, že tam můžete mrknout taky, hlavně ten like, odběr a zvoneček. A koment. No, tak zatím čau a uvidíme se pak. 6 hodin. Já vaše řeknu, možete, promiňte, já jsem už takhle rychle, ale teda no, ono to bude se dlouho zpracovávat, takže to nevyjde úplně přesně v 6, ale já to se budu točit okolo 17 něco, protože ono to se za dlouho to načte to zpracování a já bych se dal asi nějak to budu točit 17:10, ale vyjde to 18:00. To jsem chtěl říct teda. No, já jsem říkal, nezapomeňte dát like a tohle. A zatím, čau.